Krásné dobré odpoledne, dámy, pánové, milí kamarádi. Jsem nesmírně rád, že vás můžu přivítat na již 10. ročníku světelského vytrubování mistereckých trubačů. Sešli jsme se opět po roce a jak je tady vidět s vámi v hojném počtu, za což jsme moc rádi, a jako každý rok si uděláme takový malinkatý průvod tady, nebo malinkatou exkurzi loveckou hudbou, a začneme od skladeb jednodušších, současných, z mysleveckého trubačského desatera. Budeme pokračovat přes staroloveckou hudbu, úlovky, uslyšíte úryvky vážné hudby. No a doufám, že společně s našimi trubači si to náravně užijete. První skladbu, kterou jsme slyšeli, bylo naše tradiční vítání z českého Honu. Napsal ji pro nás pan profesor Antonín Vick. A následující skladbu, protože nejenom u nás v České republice máme trubačské desatero, ale i na Slovensku, slovenské skladby, tak tou druhou skladbou zahajovací bude slovenské trubítaně. Thank you.
dámy a pánové, já myslím, že všechno podstatné už tady dneska bylo řečeno. Jenom na úvod, když je to ten 10. ročník, aby jsme na něco nezapomněli, tak chtěl bych tady především našemu dirigentovi poděkovat, že nás tady těch 10 let takhle pěkně shromažďoval. A vidíte, že ta účast jak z té vaší, i z té naší strany je veliká. A to bylo na úvod a teď bychom si teda dali první skladbu. Skladba se jmenuje Zanájí Švanice a složil pan Leopold Koželuch. Ale jsou mezi námi i kamarádi, muzikanti, hudebníci z
dechovek. No a myslím si, že právě o těch 10 letech bylo fajn odměnit někoho, kdo se těch 10 ročníků zúčastnil. Protože těch lidí není moc, jsme tady společně s námi byli všichni 10 let. A proto to druhé vyznamenání dostane pan Jankovič. A občas se to plete, ale víte, proč ten dvojitý vyznamenák nedostane? Protože si jednou nastavil špatně díka a ten musel jí radši zaspal. Takže protože ležel v posteli, tak to mohli vyznamenat. Ale po 20 letech už to bylo určitě napravíme. No ale za celoživotní nebo životní, já nechci říct, ta celoživotní to zní hrozně špatně, takže za životní činnost v Lovecké hudbě oceníme ještě jedno myslivecké hudbače, který hraje, kam jenom moje paměť sahá a určitě si takové to vyznamenání taky zaslouží a je to pan Marek Hladný. Marek se jenom dal, jestli to není spojené s nějakými finančními prostředky, tak musí s těma penězma to rozdělovat, až potom tady nebude. No ale mluvili jsme o ostatních slavnicích a vy jistě víte, že tam se vždycky vyhlašoval talent roku. Nebo tak bylo zpěvat talent roku. No a my musíme mezi sebou mít ty mladé nadějné kůvače, kteří ten náš soubor budou uhlazovat, protože jistě vidíte, že po 10 letech nikdo nemládne. Já jsem právě o 30 kilo starší, jako když jsem tady stál poprvé v roce 2011 a hráli jsme tady. Takže ty mladé talenty je nutno vyhledávat a samozřejmě taky ocenit. A jako talent desetiletí dneska vyznamenáme pana Pavla Kroužka. Thank you.
pláču spolupáč.